Zdravím vás u dalšího dílu mého pořadu dvojí metr a i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Dnes budu, jak jsem slíbil minule, pokračovat v plánech, v bizarních plánech aktivistů na záchranu planety. Zmíním se o boji s dezinformacemi, pak vám představím některé vize Evropské unie, varuji před kyberšmejdy a dnes rekordní počet dvojích metrů. Máte se na co těšit. A tuto rubriku začnu, nebo vlastně budu pokračovat, kde se minule skončil, a to jsou ty bláznivé nápady aktivistů na záchranu naší planety. Máme před sebou totiž skvělé oblasti. První je bydlení. Tak, v podstatě zákaz veškeré nové výstavby. Další. Nutné novostavby budou staveny pouze jako bezemisní domy. Přídělový systém na energie. Na jednoho obyvatele příděl množství potřebného k vytopení 45 m čtverečních na 20 stupňů. Žádné další zastavění otevřených prostor. Výměna pení. Velké domácí spotřebiče jako pračka nebo sekačka na trávu musí splňovat energetickou třídu A3+, ale pozor, zároveň bude stanoven minimální počet uživatelů jednoho přístroje. To by mě zajímalo, jak to budou kontrolovat. Omezení domovního odpadu na 10% úrovně před zavedením nouzového programu. Nejvyšší teplota v budovách 20 stupňů, naopak při chlazení v létě by nemělo být přípustné na nižší teplotu než 26 stupňů. Jdeme dál. Další kapitola je práce a ekonomika. Tak, výrobní oblasti, které mají být z velké části omezeny. Automobily, chemikálie, fosilní paliva, těžba dřeba, hnojiva, kovy, finanční sektor. Všichni vy budete asi nezaměstnaní v tom případě, v tomto plánu. Všechna pracoviště budou prověřena z hlediska ekologické akceptovatelnosti. Zaměstnanci by měli být přeškoleni. Pracovní doba by měla být omezena na maximálně 25 hodin týdně. Příjmy do 25 tisíc euro za rok, což po přepočtu je 50 tisíc korun cca měsíčně, se nemají danit. Dále bude daňová sazba lineárně stoupat. DPH odpadá. Hlavním zdrojem státních příjmů bude zdanění oxidu uhličitého. 25% daň z online nákupu, zákaz fluorovaných plynů, zákaz všech produktů na jedno použití, zákaz všech strojů, které nejsou nezbytné, jako jsou výtahy, eskalátory, kráječe chleba, neonové reklamy. Výtahy by měly být pouze pro invalidy a pouze pokud elektřina na jejich pohánění pochází z obnovitelných zdrojů energie. Zákaz reklam na ulici, výlohy nebudou v noci osvětleny. Vládní regulace produktového designu pro maximalizaci životnosti. Zákaz vývozu odpadků. Soukromé vlastnictví vody, půdy a lesa bude přísně emoze omezeno a regulováno. Jdeme dál. Výživa zemědělství. Přednost pro regionálně pěstované produkty. Tak to je asi jediný bod, s kterým bych jako souhlasil. Rozsáhlý zákaz dovozu potravin. Přístup potravinám přes bodový referenční systém k dosažení základního zásobování a rovnoměrného. Rozdělení. Zákaz ničení jídla, nespotřebované potraviny se musí odevzdat nebo zdarma rozdat. Zákaz konzumace masa a uzenářských výrobků nebo příděly na malé, maximálně kvóty, maximální kvóty na hlavu. Zákaz hromadného chovu zvířat. Snížení emisí ze zemědělství o 12 ročně. K tomu se mimochodem za chvilku dostanu. Vidíte, jak to mám krásně propojené. Zákaz neekologických hnojiv a pesticidů. Nové kvóty pro rybolov nezávislé na poptávce. Zákaz masivního rybolovu. Tak, jdeme dál. A poslední. Finanční sektor. Deriváty obce termínované obchody jsou povoleny pouze ke krytí rizik v reálné ekonomice. Dobře. Možná je, budou pouze ekosociální půjčky. V stanovení minimální doby držení akcí, dluhopisů a měn na jeden týden. Zavedení daně z finančních transakcí. Konec tvorby peněz bankami ve prospěch tvorby peněch, peněz, státem. Financování sociálně ekologického třetího trhu práce. Penězi z centrální banky. Velikost bank omezena bilanční sumou 100 miliard, korun, 100 miliard eur. Pardon. Tak, tak to byly tyhle ty nápady. Tady vidíte, teď to zní bizarně. A já předvídám, že postupně některé ty nápady se přemění v praxi. Konec konců za chvilku uslyšíte a uvidíte, co všechno sleduje a bude sledovat do budoucna Evropská unie. Takže já si z toho do určité míry dělám trochu srandu, protože mi to přijde opravdu bizár, ale na druhou stranu mám z toho strach, protože teďka, dokud se něco nestane, nevím co, tak ten proud zatím vede k tomu, že se můžeme obávat, že se něco z toho může právě v jaksi, z důvodu jaksi těch pozitivních cílů, takže se to může přeměnit skutečně v realitu. Tak, jdeme dál. Minulý týden jsem se účastnil konference o, ohledně boje s dezinformacemi, takzvanými, ale především svoboda slova, svoboda jako hlídání svobody slova, boj s cenzurou. A já jsem tam právě říkal, přímo, přímo na, té, na té akci. Tady vedle mě uvidíte, co jsem pak k tomu napsal na sociálních sítích. Tak jsem tam hovořil o tom, že dneska ten hlavní argument je, že lež není pravda. Já jenom si neustále kladu otázku, že kromě evidentních věcí, které se dají nějakým způsobem verifikovat, ověřit, kvantifikovat, jestli to je lež nebo ne, tak třeba názorové věci, tam nemůžete pracovat s kategorií lež nebo pravda. E, jinými slovy, kdo to bude určovat? E, a dávat tam nějaké příklady toho, že když pak e, zalže někdo, kdo je na té správné straně, e, tak se to najednou posouvá, že to není lež, ale vy víte, já jsem to i přece říkal, z ty kategorie nové, pravda, která se vyvinula, jo, například, nebo že to je metafora, a tak dále, různě se to zlehčuje. No, a mluvil jsem tam také o tom, že důkaz toho, že takováhle konference těla doživého, bude to, že dostaneme různé nálepky. Rusofil a tak dále, propagátor, ruský propagandy, taky přesně tyhle věci, ani se mi je nechce opakovat. No, trvalo to ani ne půl den, tady to máte. Bez dezinfa.cz, takže to jsou ty, co bojují proti. proti právě dezinformacím. Jo? Proti dezinformaci. A sami je šíří. Nacher pěšákem ruské propagandy. Otazník. To je vždycky, rozumíte? Protože oni to vlastně jakoby konstatují, dají tam otazník a tím se jakoby z toho vyvíní. Já je nemůžu vlastně v zásadě ani žalovat, nemůžu nic, protože, ale oni tím mi dávají tu nálepku. Ale tím otazníkem se jako chrání. Patrik Nacher se na svém Twitteru, Twitter profilu pochlubil účastí na konferenci, Takzvané společnosti pro obranu svobody projevu. Tento spolek u nás bojuje za právo sdílet ruskou propagandu nebo vyjadřovat nenávistné názory. Tak prosím vás, já tam byl asi dvě hodiny, celá konference trvala půl den. Co jsem tam byl já, tak tam nezazněl jediný názor týkající se konfliktu na Ukrajině. Rus, o Rusku, ruská propaganda, nula, nula. O nenávistných názorech nemůže být vůbec řeč. Oni tam nebyli. Mě tam e, hrozně mrzelo, že vlastně organizátoři zvali Zvali zástupce právě všech těles těch, těch různých faktšekrů, zvali z, z nějaké zástupce z ministerstva vnitra, z toho krytu a z těch, těch různých oddělení, kteří e, kontrolují nebo mají kontrolovat všechny ostatní, e, zvali politiky, kteří mají jiný názor. Nikdo nepřišel. Ne, přišel, takže já jsem tam nemohl s těmi lidmi si vyměňovat názory a diskutovat. Prostě oni nechtějí vést tu polemiku. Ale oni tam nejsou, ale za to přesně napíšou, co to bylo. Ruská propaganda, vyjadřování nenávistných názorů. Mimochodem na té fotce vidíte, že já tam sedím vedle. Na jedné straně Jan Zahradil za ODS, na druhé straně Nina Nováková z KDU. To není spor koalice opozice o svobodu slova. Tady už jsem rád že i koaliční eh, politici se k tomu přidávají. Tak, a teďka touto optikou se pojďme podívat a vrátit k tomu manželství pro všechny, protože mi přišel od vás obrázek. Diskuse s aktivistou. Nejsem pro manželství pro všechny, ale on odpovídá. Jsi jako ruský agent a generál konfederace. Přesně, jako ruský agent. Kdo s tím nesouhlasí, tak je to je teďka úplně novinka. Předtím, to byl, předtím když to byl populista, to teďka už se používá méně, teď je to ruský agent, jo, teď se používá Diskuse mezi normálními lidmi. Nejsem pro manželství, pro všechny. OK, já ano. Takhle by to e, mělo vypadat. Tak a jdeme dál. Já jsem vám slíbil, e, že vám řeknu, že některé ty věci, které jsem na začátku představil, e, že hrozí, že se promění v realitu. A tady hned máte příklad. Evropská unie v zásadě bude kontrolovat, se omlouvám, jak prdí krávy. Jo? Chovatele mají vykazovat emise, navrhuje, Evropská unie. V polovině března ministři životního prostředí zemí Evropské unie se shodli na tom, že chovatelé skotu a prasat by měli mít povinnost dodržovat stanovené limity škodlivých plynů a látek vypouštěných do ovzduší, stejně jako průmyslové podniky. Tak, zase najdete pod článkem odkaz, pod tím videem odkaz na ten článek, kde si ho můžete přečíst celý, já tady nebudu zdržovat, mě to přijde úplně absurdní. Jenom základní nějaká faktografická věc. Evropská komise původně navrhovala i zahrnutí menší chovů od hranice 150 dospělých krav to neprošlo. Takže ta hranice je 350 chovaných krav. Takže od tohoto limitu to ty zemědělci budou muset nějakým způsobem kontrolovat, sepisovat ne, nevím, nějakým způsobem regulovat. Zajímavé je, severské země a nizozemsko kritizovali, že to je málo ambiciozní přístup ke snižování emisí. Jo, takže tady vidíte, že už některé ty věci my reálně žijeme. No a abych v tom, v tom, pokračoval, aby to krásně navazovalo, tak jsem objevil tenhle ten článek v Lidovkách, kde už dneska se objevují, objevuje desítky žen, které nechtějí mít děti, tady nechci rodit, abych zachránila své desítky žen, se zřekly budoucích dětí kvůli globálnímu oteplování. To znamená, že jakoby ta vlna, která na začátku, jak jsem vám četl ty nápady, že to vypadá, že to je absurdní, tak opravdu ovlivňuje některé lidi, že oni nechtějí mít děti proto, aby jako zachránili naší planetu. Jo, to, je úplně, to už je úplně, úplně bizarní. bizarní. Tak. Ale vidíte, že to jsou to, jsou, to je realita. to je realita. Takže se hrozně bojím, aby realita nebyly i některé ty věci, co jsem vám četl na začátku. Tak a teďka dva takové rychlé návraty. První k rušení rodných čísel. A NEP, souboj osobní odpovědnosti s kolektivní nezodpovědností. Ivan Bartoš, minister, k tomu řekl asi pod tlakem, přestat postupně využívat rodná čísla nebyl, to je velkým písmem, vidíte to tam, můj nápad a ani to fakticky nemám, opět velkým písmem v gesci. Spadá to pod nitro Nicméně otázkou, zdali má stát nyní peníze, aby proces v bezprostřední budoucnosti dokončil. Já si myslím, že ne, ale sám to rozhodnout nemůžu, rozhodne vláda. Takže vidíte, na své straně už máme i Ivana Bartoše, který nebude chtít rušit rodná čísla, já jsem rád. Ale samozřejmě rozhodne o tom vláda, takže to je ta kolektivní nezodpovědnost. Takže v zásadě ty, který se to dotýká, tak o to dávají ruce pryč, ale i tak je to posun a já bych za ně chtěl poděkovat. Ještě jeden návrat. Minule jsem vám tady říkal o, o tom, že u nás je největší pokles reálných mest. Tady jsem si udělal takovou eh, infografiku, abych to ještě více zvýraznil. to Je to minus 8,3. A mluvím tady o tom proto, protože mi na to přišla velmi zajímavá, nevšední reakce na Twitteru, s kterou, se vám, s kterou se tady musím podělit. Píše to nějaký ne, trinifrofenol, omlouvám se, mám to malým písmem, neumím to přečíst. Takže vaše vláda spustila proinflační stavidla zrušením rušením super, superhrubé mzdy. Ne, superhrubou mzdu zrušili rukou nerozdílnou. Ano, ODS, SPD. Já rozumím, že se nehodí teďka připomínat, že to byla i ODS, protože mají teďka ministra financí, ale byla to i ODS, která to měla dokonce ve volebním programu. Takže ne my. Tak to je už první. Jdeme dál. V závorce. Zároveň, omlouvám se za to slovo, je to tam, skurvila rozpočet na 10 let dopředu. Agrofert se pěkně napakoval na potravinách a ještě máte tu drzost říkat něco o propadu reálných mest. Neuvěřitelné. Tak, mám to tady proto, že tady vidíte, že některý příznivci této vlády už si vlastně dělají alibi na deset let dopředu. Takže až za pět let, až za další dvě volební období se něco nepodaří, tak za to mohla vláda hnutí ANO, která skončila rokem 2021. Geniálně to mají promyšlené a my můžeme jít na ochranu spotřebitele. Tuto část začnu varováním před kyberšmejdy. O co jde? Jde o to, že tito hoštapleři mají nový trik. Oni nabízejí výměnu SIM karty za eSIM kartu, ale ve skutečnosti vlastně díky tomu získají od těch klientů přístup k bankovnímu účtu. Zase odkaz na článek najdete pod videem, kde se i dozvíte, co to je ta eSIM, karta, což je v podstatě elektronická součástka, která je zabudována do zařízení už během jeho výroby a tak dále. Tam si přečtete přesně ten odborný pojem. Ta podstata je v tom, že operátoři nikdy tu změnu po vás nepožadují. Citace. V souvislosti s tímto novým typem podvodu upozorňujem veřejnost, že pokud jste si o e-sim kartu nepožádali a byli jste osloveni mobilním operátorem, protože oni se vydávají za mobilní operátory, k její výměně s největší pravděpodobností se jedná o podvod, řekla tisková mluvčí. E, operátor nikdy nepožaduje změnu ze SIM karty na eSIM sám od sebe. Výměna je možná pouze na základě žádosti zákazníka. Jinými slovy, to je, co myslím, že je i univerzální rada pro vás když jste o něco nepožádali a najednou vám přijde e, nějaký takovýhle jakoby vyřízení požadavků, byť z vaší strany tam žádný impuls nebyl, tak je to e, drtiv, v drtivé většině, skoro bych řekl vždy, e, nějaký pokus o podvod. Tak buďte v tomhle obezřetní. Když si nevíte rady, tak zavolejte radši na toho operátora. Tady je právě nějaký příběh, že pán přišel z Plzeňska o 850 tisíc korun. Představte si. Tak, e, druhá věc. Se týká milostivého léta. Já jsem minulý týden měl tiskovou takové setkání, snídani s novináři, s ředitelem dopravního podniku, aby jsme prezentovali výsledky milostivé léto 1, milostivé léto 2, to, co se chystá dopředu, zastavování marných, bagatelních exekucí. A ta čísla jsou zajímavá. To milostivé léto 1, milostivé to 2 i to zastavování marných bagatelních exekucí znamenalo 103 579 zastavených exekucí v rámci dopravního podniku hlavního města Prahy. Což mi přijde, že to je velmi, velmi, zajímavé, velmi zajímavé číslo. Z toho šlo o 80, zejmé, skoro téměř 85 tisíc těch zrušených marných bagatelních exekucí milostivé léto 1 bylo téměř 14 000 milostivé léto 2 asi 14, tam už o to takový e, zájem nebyl. Co je ale zajímavé, e, je, že vlastně do budoucna ta situace by se měla vylepšovat i bez těch milostivých let. Protože e, tam dopravní podnik prezentoval, že roste podíl bezhotovostně uhrazených pokud na místě. Jinými slovy, že je umožněno ty pokuty neplatit jenom v hotovosti, ale i kartou, což často byla výmluva anebo omluva. To já nechci nikomu šát že nemá v té chvíli peníze na tu pokutu, ale má kartu. Tak to už teďka bude možné. Takže nám tam dopravní podnik prezentoval, že tohle jde směrem nahoru, což pak znamená, že v té chvíli se sníží počet těch dlužníků, s kterými se to potom řeší ex post, už potom pomocí exekutorů, advokátů a podobně. Takže za mě samé dobré zprávy. Před námi je milostivý podzim. Minulý týden to podepsal prezident od 1. července do 30. listopadu. Bude tady ten milostivý podzim, což jsou, abych to znovu připomněl, případy, kdy vy se zbavíte Té exekuce toho dluhu tím, že zaplatíte jistinu a to příslušenství vám bude odpuštěno. Ale nejde o případy, kdy ty exekuce řeší soudní exekutor, ale jde o správní nebo daňové exekuce. To znamená, řeší to finanční úřad, celní zpráva, česká zpráva sociálního, za zabezpečení. Budu se k tomu tady pravidelně vracet, abych vám, abych vám to připomínal, abyste se toho mohli účastnit. A my jdeme na politickou hyperkorektnost. politické hyperkoroknosti mám pro vás dnes, abych to trochu zestručnil a urychlil, jeden obrázek, ale on stojí za to. Já bych ho nazval budoucnost vzdělávání Evropské unii, v Evropské unii, nebo zaměření. No, no, to je vlastně současnost, když se podíváte. Jo, takový vtípek, obrázek. Tam leží nějaká slečna, u ní nad ní se naklání nějaký, nějaký muž a říká, je tu, a volá, je tu někde doktor, a tam jde asi nějaká paní a říká, tady, já jsem doktorka, co se stalo? Eh, paní nebo slečna má asi infarkt. Já jsem doktorka genderových studií. Jo, proto politická hyperkoreknost. Eh, a ten pán se jako diví a říká, ale ona umírá. A ona říká, ona? F, f, a otazník, jo, že to jako nemusí být ona, i přesto, že vypadá jako dívka. Já si myslím, že v tomhle tom vtipu, je, je, úplně všechno. Je úplně všechno. Je tam ta politická hyperkorektnost, je tam ten systém vzdělávání a kam směřuje. A je tam i to vlastně, jaké věci my dneska řešíme z pohledu důležitosti. To jsou ty genderové záležitosti v momentě, kdy tady zuří válka. Tak buď platí, že jsou úplně jiné priority, anebo ne a, a ne. a nebo tady budeme řešit 72 genderů, identit a pohlaví, jak se máme tady představoval svého času. Takže tolik jeden takhle obrázek, a my jdeme na ty slibované dva, dvojí metry. Je jich opravdu hodně. A máme tady pod rubriku dvojí metr, jdeme hned na to. Dneska se na to obzvláště těším, protože se mi to toho nazbíral fakt jako hodně a to jsem spoustu věcí přesunul ještě na příště. Neuvěřitelný, neuvěřitelný. Teď se s tím roztrh pytel. Tak, první dvojí metr řeky. Andrej Babiš byl na Primě s premiérem Fialou, měl tam přeřek. Andrej Babiš, já jsem zachránil tisíc Čečenců. Haha. Ha, ha. tak tady to eh, pan Větvička komentuje, já jsem na to zareagoval na Twitteru. Petr Pavel, celé to bolestivé a emocionální projednávání záchoda, kde, místo zákona, kde se zase spletl pan prezident. Víte, že jsem to tady už zmiňoval. A pod tím sešívka, eh, nějaký anonymní eh, asi fanoušek Slávie. Páťo, stále ještě hledáš vlastní dno, tuším, že jsi blízko a takových tam bylo víc. Jinými slovy, přeřek Andrej Babiše v televizi je potřeba zesměšňovat, Přezek. Petra Pavla prezidenta ve svém prvním projevu k vráce k zákonu. Tenkrát to bylo o té mimořádné valorizaci důchodů, tak ten se připomínat nesmí. Nesmí, když ano, dostanete nálepku nebo dokonce urážky. Tak, jdeme dál. Babiš v televizním studiu, tím na to navazuju, si dost často stěžuje, že mu někdo skáče do řeči a zejména na Twitteru, je, že on mluví furt, neustále a že ty ostatní mluví méně. Tak tady se dal někdo práci a zřejmě to stopl a spočetl. A tady to máte krásně. Takže moderátorka mluvila 17 minut, Andrej Babiš 19 a premiér Fiala 35. tady to je černé na bílem, jak kdo dlouho mluví. Já neříkám, že to je jenom o té délce, ale je to odpověď a je to krásný dvojí metr na to, že někdo aniž by si to spočetl a stopnul, tak hned má názor, že Babiš mluví naopak dlouho. Dále, dezinformace. Přece dneska jsem tím začínal, tou konferencí. Tady vidíte obrázek toho kluka, jak drží nad vodou pejska, u toho je ukrajinská vlajka. A komentoval to Tomáš Dechovský, europoslanec za KDU. Tato fotka vydá za tisíc slov v narážce na aktuální situaci, která se děje s tou přehradou na Ukrajině. No, nicméně se zjistilo, že ta fotka je 9 let stará a týká se povodní v Srbsku jo, před devíti před lety. On to, musím férově říct, odstranil. No, ale kolem toho se tam rozvedla debata. A mě zaujala reakce tady Antonína Šlajcha. Takže na základě kritiky smazal europoslanec milný příspěvek. Ano, tak to má vypadat, když už udělá chybu. Souhlas. Tak sválně, jestli smažete i vy ten váš, když jste udělal chybu. To byla reakce na něco. Nazýváte to dezinformací, což implikuje intenci. Můžete prokázat, že pan Zdechovský věděl, že to je staré foto. Jinými slovy, to není dezinformace, ale misinformace. Máme tady další kategorii. A já naopak nebo všichni ostatní, co to kritizovali, bychom měli eh, jaksi doložit, že ten dotyčný věděl, že tam schválně dává jinou eh, fotku a že ta fotka tedy není autentická. A pokud ne, tak je to pouze misinformace, ne dezinformace. No a dvojí metr je krásný. Občas se to stane někomu z nás, že prostě dáme nějakou fotku z demonstrace, něco tam popisujeme, něco se tam odehrálo a nakonec se ukáže, že ten kontext byl jiný tak mě se to taky stalo, tak se omluvím nebo to dám pryč, ale už jsem byl prostě označkován šiřitel dezinformací. Ale když to udělá někdo, kdo je na té správné straně, tak to není dezinformace, je to misinformace, protože on o tom nevěděl. Takže vidíte, i tyhle ty věci se už dají krásně rozdělovat. Pokračujeme dál. Žralok napadl v Hugádě člověka, zjistilo se, že to byl mladý Rus, a zejména na Twitteru kolem toho byla velká bžunda. Jo? Hrozná jakoby sranda, e, podle mě úplně mimo za veškeré možné hranice. E, generalizace, e, nenávisti a všeho. Kde jsou mimochodem všichni tyhle ty fakt a tyhle ty všechny e, aktivisté, kteří kontrolují právě třeba tu nenávist a v tomto v tom případě paušalizaci a generalizaci v tomhle případě na všechny, jako Rusy, když nějakého Rusa tam skoro sežral nebo zabil vlastně žralok. No a já jsem si k tomu, abyste neřekli, nebo aby někdo neřekl, že tam k tomu použiju nějaký svůj tweet nebo někoho z ano, tak jsem použil tweet Miroslava Kaluska, který to podle mě popisuje úplně přesně. Jo? Takže to je někdo, kdo není s ano, není s náma spojený, není v opozici, protože furt to někdo dělí. Komentář na cokoliv, koalice, opozice a tak dále. Miroslav Kalousek, 23-letý kluk, zemřel strašnou smrtí. On sám zřejmě nikomu neublížil a válce se vyhybal. Z některých komentářů je mi zle, když už se Rusáci nechovají jako lidi, tak my bychom mohli. Já si myslím, přesně to přesně to popisuje. Takže my se vůči nim vymezujeme, ale sami se v tom chováme, nebo někteří se chovají fakt jak, jak dobytci. A to mi připomnělo to, že já jsem to chtěl původně, když jsem to objevil, komentovat tak, že dneska, téměř 80 let po druhé světové válce, je tady spousta mudrlantů, kteří vyčítají našim předkům ten divoký odsun Němců z našeho území. Ale nevnímají ten kontext, jo, ale vnímají právě tu generalizaci, že všichni Němci byli jako nacisti a, a tak dále. Já jsem si na to vzpomněl že my teďka i po těch zkušenostech vlastně děláme s Rusama úplně to tež. Všichni Rusové jsou hajzly, dokonce i ty, který zakousl žralok. Teď to prostě úplně jako blázinec. No a on to pod tím tweetem Miroslava Kalouska někdo napsal. A tak jsem to sem přidal. Já jsem si vždycky představoval ty lidi po válce, jak jsem stí na Němcích, a říkala jsem si, kde se to v těch lidech vzalo, respektive kam se podělá lidskost. No a teď se ptám znovu, po tom všem, co tady po válce proběhlo, po té, co víme, jak odporná je kolektivní vina. A o kolektivní vině já tady hovořím více než rok. Tak, a dvojí metr je, umíte se představit, kdyby, to, kdyby ten člověk byl někdo jiný, nebyl to Rus? co by se odehrálo, kdyby byly z poloviny, ze třetiny podobné komentáře, no to by byl hukot. Tak, politici ve školách a dvojí metr. Tak, co se stalo? Markéta Pekarová-Adamová svolala minulý týden schůzy do poslanecké sněmovně, jako předsedkyně to svolává, protože to byla mimořádná schůze. Nicméně, Týkala se, týkala se novely zákonů týkající se valorizace, valorizace důchodu. Nicméně sama v tom mezičase byla na nějakém výjezdu a mimo jiné měla přednášku ve škole. Tak, já bych to nekomentoval, protože já se snažím v tomto tom být konzistentní. Mně přednášky ve školách nevadí, ať už to dělá koaliční, opoziční. Ale je pravda, že když svého času měl přednášku ve škole Andrej Babiš nebo Alena Šilerová, tak si to pěti koaliční poslanci samozřejmě nenechali pro sebe a buď to zesměšňovali, nebo na to upozorňovali, že mají být v poslanecké sněmovně, mají pracovat a tak dále a jsou ve škole a tak dále. No a vlastně v podobném duchu se vyjádřila i moje kolegyně Jana Berkovcová, stínová ministrině školství. Vlastně zrcadlově podobně jako tehdy pětikoaliční politici. No a najednou to byl dvojí metr a já jsem byl označen tady posledním scoutem, zahledl jsem mohutný shitstorm od Ano, že Markéta Pekarová Adamová byla ve škole. Dvojí metr něco pro na chera. Tak já děkuji za to upozornění, proto tady o tom mluvím. Dvojí metr. No, a teď se tam rozvinula no dvoudenní celý víkend jakoby debata, co je ten dvojí metr. Tak dvojí metr je v tom, že buď platí teze, že politici v ve školách nemají mít přednášky, já se to nemyslím, já tam třeba dost často přednáším o finanční gramotnosti, a tak buď tam nemají mít, ale pak tam nemají mít ani koaliční, ani opoziční, a když se spustí ten shitstorm, tak by se měl spustit na voba. A nebo tam mohou být. Ale tady vzniká taková zajímavá selekce, že když tam byl Babiš nebo Šilerová, tak ty koaliční, pětikoaliční poslanci to kritizovali a novináři si toho nevšímali. Naproti tomu, když tam teďka byla Markéta Pekarová a kritizovala to moje kolegyně Berkovcová, tak si novináři toho začali všímat a připomněli, že Janě Berkovcový nevadilo, když tam byl Andrej Babiš. Ale ten dvojí metr je přece v tom, že v té chvíli ti novináři, s kterými jsem já tam vedl tu polemiku dva dny, jako Jindří Šídlo nebo pan Honzejk, Eh, tak přece v, této, eh, v, tomto se měli úplně stejně zeptat i pěti koaličních politiků. Proč jste tehdy kritizovali přítomnost Andreje Babiše eh, ve škole, když teď vám ne, nevadí přítomnost Markety Pekarové? Přece ty věci jsou zrcadlově opačně. A to mě vadí, to je ten dvojí metr. To je ten dvojí metr, který já jsem tam vedl, proto jsem to tady dal jako příklad. Na druhou stranu jsem rád, že si toho eh, všímají politici, novináři, všichni. Eh, protože podle mě aspoň to nějakým způsobem kultivuje tu debatu, že si dají pozor, že to skutečně nebude tak černobílé, jako to je dneska. Takže já se vždycky v tomhle ozvu a pokud bych ten dvojí metr udělal já sám, tak nemám problém eh, se přiznat. Tak, tolik rubrika dvojí metra máme před sebou poslední část. Než vám představím zajímavý komentář z minulého týdne, tak nejprve eh, před závorku takový příběh. Minulý týden totiž vyloučili Piráti ze svého vedení Janu Michailidu a to za to, že zašla na nějakou přednášku na akci Dny antikapitalismu. Tak můžeme se o tom myslet cokoliv, ale ona neudělala nic protizákonného. Tato akce normálně proběhla, policie ji ani nezakázala, ani tam nikde nezasáhla, pokud já vím. Pokud i vím, Eh, tak Jana Michailuduje je docela provokativní. V tomhle tom je taková provokatérka, a pro ní tyhle ty názory a aktivity nejsou nic nového. Za mě je ona autentická eh, pirátka v tomhle tom. Můžu s ní v mnohem nesouhlasit, no v drtivé většině, ale je autentická za mě. No, já bych si toho nevšímal, je to věc pirátu, ani jsem to ne nekomentoval. Mě zaujal ale ten tweet. A to je ten zajímavý komentář ze sociálních sítí Jakuba Michálka, předsedy poslaneckého klubu čtyř poslanců pirátských, který to hlasování, které dopadlo tuším 53% pro, 47% proti, takže tam to bylo skoro 50-50, hájil za mě velmi netradičně. Poslouchejte. Piráti dnes jasně odmítli, jasně odmítli těch 53-47%. Tak co by potom bylo, kdyby to bylo 99, jaké by použil slovo. Ale OK. Piráti dnes jasně odmítli totalitní ideologie, jejich zlehčování a propagaci. Problém je v tom, že, jak jsem řekl, Jana Michailu tyhle názory má roky. A roky se účastní různých akcí. A přece to není o té účasti, ale o tom, jaké má názory, o čem píše. Já, to, já tomu nerozumím. Jakoby to vypadá, jakoby celou dobu Oni nevěděli, a teďka byla na jedné akci. Ale dobře, jdeme dál. Naší společnou odpovědností je přijmout nové výzvy, které před nás život staví, s veškerým důmyslem a zkušenostmi moderní doby, a uskutečňovat reálná řešení, aniž bychom podlehli svádění extremismu. Tak, a mě to tady zaujalo, že on e, a oni bojují proti totalitním ideologiím, Ale když si přečtete ten tweet znovu, tak na vás, jak si z toho vykoukne, totalitní, bych řekl, slovník. Jo, to, se, jo, to, to se jako e, opravdu nedá. Poslouchejte ještě jednou. Jo, teda. Piráti dnes jasně odmítli totalitní ideologie, jejich zlehčování propagace. A teď to přijde. Naší společnou odpovědností je přijmout nové výzvy, které před nás život staví s veškerým důmyslem a zkušenostmi moderní doby. A uskutečňovat reálná řešení, aniž bychom podlehli svádění extremismu. Tak tam, když tam vyměňuje pár slov, tak, tak je to slovník z 50., 60., 70. let, jak dělaný. Takže je docela zajímavé, že oni vyhodí z vedení autentickou pirátku, ale ten, je, ale ten slovník oni mají všichni, když se na to podíváte. Proto mě to zaujalo. Jinak asi oni tam dělají, co, co chtějí. Tak, tím bych se. Rozloučil a na závěr, protože jsem dneska hodně hovořil o Evropské unii, o prdění kráv a různých těch nápadech, které k nám přicházejí, tak se s vámi podělím o dva takové obrázky, které jste mi poslali. Já jsem si je furt tady jako schraňoval, že je dám až v díle, kdy to bude dávat smysl a krásně se to uzavře, a to je dnes. První, tady vidíte, jak ten kaktus větší Evropská unie leje vodu do toho menšího kaktusu, to jsme my, ale přímo zase do, toho, do té nádoby, z které my to zase lejeme zpátky do té Evropské unie. Ten druhý obrázek jsou topící se vlastně ruce, natahující se nad vodu, což je ilustrace vlastně vlajky Evropské, Evropské unie. Tak, takže tolik. Symbolicky se jako euroskeptik od jak živa loučím těmito vtípky. Snad tu nadsázku přijmou i lidé, kteří mají rádi Evropskou unii. V pořádku, já jim to neberu, loučím se s vámi. Klasickým konstatováním, že i přesto, že to je psané černé na bílém, nemusí to být černobílé a za týden opět naviděnou a naslyšenou.